dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji uctivě. Prezidentskou volbu máme za sebou. Část lidí, která jaksi nezvítězila, nebo jejich kandidát nezvítězil, se ocitá v hluboké depresi. Já to chápu, je to takový ten postzápasoidní eifr, který v sobě máme, ten zápal. Je to podobný ve sportu, když nám prohraje to mužstvo naše, tak jako dobrou náladu z toho mít nemůžeme. Ale na druhou stranu si říkám, a já tedy patřím taky mezi ty, co nevyhráli, a na druhou stranu si vždycky říkám, že to není tak světaborná věc, aby mě to ničilo můj soukromý život, aspoň zatím. Druhá věc je, že mojí oblíbenou tezí je, že přiznat si prohru je často ta první výhra, kterou se člověk může naučit. Říkám to, protože já jsem měl velmi dlouhý životní období, kdy jsem jenom prohrával. A při všech těch prohrách jsem si vždycky řekl, tak jsem to zase prohrál. Ale to neznamená, že to příště třeba nevyhraju. Takže myslím si, že bychom měli umět se z toho taky docela brzy dostat do normálního stavu. A mimo jiné, když probíhala ta výsledná volba a probíhalo to sčítání těch hlasů, tak pod tím běžel takový ten informační řádek a tam se objevilo během toho dramatického sčítání. V Kábulu dnes při výbuchu bomby zemřelo 90 lidí. Tak jsem si říkal, to je starost. To je trouble. To od toho jsme ještě daleko. Takže a ty, co vyhráli, by se zase neměli opájet tím vítězstvím. To je taky hnusný. Protože to je necitlivý k nám, co jsme případně prohráli. Tak obě ty skupiny by se k sobě měly chovat ohleduplně. A mám pro nás, co jsme jaksi nebyli příznivci prezidenta Zemana, jednu dobrou zprávu. Nemůže nás zklamat.